Ahoj a dobré ráno, tady Jana Kyriaku. Já jsem si pro vás připravila rituál na dobré ráno, tak abyste si každý den začali perfektně a aby každý den byl prostě skvělý. Můžete si vybrat podle toho, kolik máte ráno času, jestli nad tím rituálem strávíte třeba 4-5 minut, nebo trošku díl, možná 10, a nebo i 15. Je to na vás. Můžete praktikovat kdekoliv ve své ložnici nebo v obýváku, a kdekoliv vám to bude příjemné. Můžete praktikovat třeba i ráno v pyžamu. Když budete chtít, tak si můžete také na ráno připravit do difuzéru a nějaký osvěžovací, povzbuzující esenciální olej, abyste se rychleji probudili. Já mám ráda na ráno citrus fresh nebo jakýkoliv citrusový olej. Peppermint vás také může dobře povzbudit, ale můžete si prostě namíchat, co budete chtít. A nezapomeňte si říct, že tenhle den bude prostě skvělý. Pojďme probudit pomalu celé tělo. Promasírujte si ruce, dlaně a promasírujte a pohlaďte si vaše paže, hrudník, břicho, záda. Můžete si dát ruku v pěst a promasírovat si trapézy, místo od krku k rameni, které často bývá stuhlé. Dělat si takovou sebemasáž. A pokračujte v masírování a v takovém vlídném probuzení, pohlazení svého úžasného těla. Pokračujte potom takovým klepáním, aby se to tělo ještě více probudilo. Tímto klepáním prokrvíme kůži, svaly. Uvědomujte si obecně i ten kontakt mezi dlaněmi a těmi částmi těla, které masírujete, proklepáváte, probouzíte. Pojďte na hrudník a zase od ramen, od krku celé paže pořádně proklepte. Možná už teď cítíte i nějaké šimrání, pulzování v těle. Prstíky proklepte krk, obličej. A pojďte i po celé hlavě. My jsme probudili i mysl, mozek. A pojďte vyklepat celé tělo. V těle se shromažďuje napětí. A tímto vyklepáním můžeme uvolnit a opět zase si zvednout energii. Pojďte si poskočit po ránu. Poskočit. Uvolněte kotníky. Ještě si můžete někdy prošlápnout chodidla. Uvolněte zápěstí, ať nám krásně protéká krev a energie celým tělem. A několikrát zakrušte rameny na jednu, na druhou stranu. Tak a potom se zastavte tady po tom klepání, masírování, poskočení. A pojďte pozornost věnovat tělu. Co v něm teď cítíte? Možná právě to prokrvení se projevuje jako nějaké šimrání a cirkulování v těle, chvění. Tak si ho užijte. A dovolte si se třeba třikrát zhluboka nadechnout a vydechnout. A s tím živým tělem a klidnou myslí začněte den.
Postavte se do stoje rozkročného, abyste měli chodidla paralelně, stále pohodlně. Pokrčte si kolena. Dejte si ruce na pánev a několikrát si pánev překlopte dopředu, dozadu, abyste našli takovou neutrální pozici, ve které vám pánev a bederní páteř se bude cítit příjemně. Ruce si dejte kolem spodních žeber a pojďte se rozdýchat. Nadechujte se nosem právě do těch spodních žeber v oblasti vašich rukou a vydechujte ústy. S každým nádechem naplňte hrudník, žebra a s každým výdechem je opět uvolněte. Můžete si představit, jako kdybyste v vašem hrudníku měli takový balónek, který s nádechem jemně nafukujete a s výdechem vyfukujete, uvolněte. Dech netlačte, jen si uvědomte ty jemné pohyby hrudníku pod vašima rukama. V dýchání pokračujte a přidejte pohyb. S nádechem paže otevřete od hrudníku do stran a s výdechem je zase přiveďte zpátky před hrudní. Stále dýcháme do těch spodních žeber. Otevřu do stran a vrátím s výdechem před hrudník. Změním pohyb, s nádechem jdou paže nad hlavu a s výdechem je uvolním zpátky dolů. S nádechem nad hlavu pokrčím ještě více kolena, vrátím. S nádechem nad hlavu a s výdechem vrátím. Změníme pohyb. Nádech, s výdechem pošlu pánev dozadu a přes rovná záda dolů do předklonu. Uvolněte hlavu, úplně uvolněte hlavu. Nechám prsty na zemi a jen s nádechem zvednu záda paralelně s podlohou, s podlažkou a uvolním s výdechem opět do předklonu hlubokého. S nádechem rovná záda a pojďte až nahoru přes rovná záda do stoje a do vzpaží. Pojďme to zopakovat s nádechem ruce nad hlavu. Pošlu sedací kosti vzad přes rovná záda do hlubokého předklonu. Nechám prsty na zemi, narovnám záda paralelně s podlahou a uvolním opět do hlubokého předklonu. A přes rovná záda zvedám paže až nad hlavu a uvolním. Pojďte znovu nádech, paže nad hlavu, výdech, rovná záda, předklon. Nádech, záda paralelně s podlahou, výdech, hluboký předklon. S nádechem přes rovná záda až nahoru do stoje, do vzpažení a uvol. Pojďte změnit pohyb. Jedna paže nad hlavu, druhá v bok, úklon. A vrátím a vyměním. Druhá paže nad hlavu, úklon. Nechte obě ramena od uší. Nádech paže nad hlavu. Zkuste zadržet dech v úklonu. Výdech vracím. Nádech paže nahoru. Zadržte dech do úklonu. Výdech vracím. Zopakujme ještě nádech, úklon držím dech, výdech vrátím. Nádech, držím dech, úklon, výdech vrátím. Zakružte rameny vpřed a vzad, uvolněte. A postavte chodidla trochu blíže k sobě. Vytáhněte se nahoru za temenem. A pojďte jenom rozproudit energii v rotacích trupu. Nemusíte nijak silně držet pánev, jen kolena nenechte úplně rotovat, aby vás nebolela. Uvolněte paže v rotacích.
zenergizujte tak páteř. A pojďte se ještě odevřít hrudník, paže. Odevřít tomu novému dni, i se na něj usmějte. Tento den bude skvělý. Zůstaňte v širokém rozkročení. Pravé chodidlo a koleno přetočte dopředu vaší podložky. Koleno míří přesně dopředu přes vaše prsty a vaše spodní žebra jsou jemně zasunuta. Otevřete paže do bojovníka číslo 2. Pravý loket je na pravé stehno, pozor ramena od uší a levá paže protáhne přes hlavu, abyste protáhli celou levou stranu těla. Nechte přední koleno pokrčené a jen obraťte bojovníka na druhou stranu. Protáhněte druhou stranu trupu. Nezapomeňte pořád dýchat. Vraťte se do bojovníka 2, propněte přední nohu a pojďte pravou rukou k pravé holeni do pozice trojúhelníku. Prodýchejte. Vraťte se z trojúhelníka opět ještě na chvíli do síly bojovníka. Přetočte se opět dopředu a pojďte zopakovat na druhou stranu. Levé chodidlo, levé koleno přímo dopředu, žebra jemně zasunutá do k vašeho středu, k páteři a silné paže. Silné nohy, silný střed těla. Posilujeme právě kvalitu té síly toho bojovníka na nový den. Levý loket na levé koleno a protáhněte pravou paži přes tělo. Pořád dýchám do spodních žeber. Vrátím zpátky a převrátím bojovníka. Kloním se na druhou stranu, přední koleno pořád pokrčené. Vrátím do bojovníka, propnu přední nohu a posunu se dolů do pozice trojúhelníku. Z trojúhelníku vrátím do stoje, přes bojovníka, opět do širokého postavení. A pojďte do hlubokého předklonu, uvolněte hlavu. Chodidla jsou paralelní, kolena můžete i pokrčit nebo nechat propnuté. Prsty na zemi, rovná záda, paralelně s podlahou otevřete levou paži ke stropu. A potom se chyťte za pravou holeň, přitáhněte se a na několik nádechů, výdechů protáhněte. Vraťte se do středu. Prsty na zemi, přes žebra otočím a otevřu pravou paži ke stropu. A potom se chytím za levou holeň a jemně přitáhnu. Prodýchejte si protažení. Vraťte do středu, rovná záda a opět hluboký předklon. Uvolněte hlavu, pokrčte kolena. Pojďte chodidlami několikrát vytočení, vtočení k sobě, abyste trošku stáli chodidly paty blíže k sobě a pojďte do hlubokého podřepu. Loktami jemně otlačí kolena od sebe, ramena od uší, temeno nahoru, sedací kosti těžké k zemi. Pokud byste potřebovali oporu, podložte si paty třeba ručníky, nebo knížkou, kdybyste měli pocit, že padáte dozadu. Jen si užijte protažení hlubokých bederních svalů. Pojďte zpět do předklonu, opět uvolněte hlavu, chodidla ještě něco blíže k sobě, chyťte se za lokty, zůstaňte v předklonu, uvolněte, můžete se jemně přetočit na jednu, na druhou stranu a ještě více uvolnit bedra a celá záda.
Zatlačte chodidla směrem do podložky a pomaličku vyrolujte obratel po obratlu do stoje. A otevřete se novému dni do pozice hory. Otevřete ramena i dlaně dopředu a usmějte se na nový den. Tento den bude skvělý. Uvítej mi nový den klasickým pozdravem slunce. Stojíme na přední díl podložky s nádechem z paží. S výdechem přes rovná záda, hluboký předklon kolena pokrčena, uvolněte hlavu. Pravé koleno na zem do zášlapu. Paže nahoru do stropu, ramena od uší nezapomeňte. Pes hlavou dolů zašlápněte. Ramena opět od uší, kolena můžete pokrčit. Pánev dolů do pozice prkna a přes kolena držím střed těla až dolů na zem. Lokty ramena dozadu, pozice kobry, zvednu hrudník. Uvolním hrudník, držím střed těla, přes kolena, pes hlavou dolů. Prsty roztažené, volný krk. Podívám se mezi ruce, tam půjde pravé chodidlo, levé koleno na zem. Vytáhnu paže ke stropu. Přistoupím dopředu do předklonu, hlavu uvolním. Pokrčím kolena a přes rovná záda zvedám až nahoru. Dlaně spojím před hrudníkem. Další kolo. S nádechem spažím. Přes rovná záda pokrčená kolena, hluboký předklon. Levé koleno na zem do zášlapu, otevřu paže nahoru, rameno od uší. Pes hlavou dolů zakročím. Volný krk, rozevřené prsty. Můžete kolena trochu pokračit, kdyby vás táhla záda. Pánev snížím prkno, přes kolena na zem, držím střed těla, bříško, hrudník na zem, kobra, lokty směřují vzad. Uvolním hrudník, přes kolena, pes hlavou dolů. Podívám se mezi ruce. Tam půjde levé chodidlo, pravé koleno na zem a otevřu paže nahoru do stropu. Přikročím dopředu do předklonu, uvolním hlavu. Pokrčím kolena. A přes rovná záda zvedám s nádechem dlaně před hrudník. A jsem připravena na nový den. Pozdravila jsem slunce a možná si řeknu, že tím dnem tak trochu protančím. Takže jestli chcete, tak si ještě hoďte taneček před novým dnem.